Přeji požehnanou sobotu všem nám. V průběhu týdne jsem měl možnost slyšet velice zajímavou písničku. Jmenuje se This is such a strange way to save the world. Kdo z nás umí anglicky, mi může pomoct to přeložit. This is such a strange way to save the world. Jaká? Toto je takový divný způsob, jak zachránit svět. Děkuji za pomoc. Je to píseň, která zpívá o tom, že způsob, kterým byl náš svět a každý z nás zachráněný, je velice zajímavý, takový podivný způsob. Proč byl zrovna vybrán Josef? Proč zrovna on? Při těch všech vládcích a mocných mužích na světě, kteří se mohli stát otcem spasitele světa. Proč Marie? Proč zrovna Marie? Taková jednoduchá holka. Proč zrovna ona byla vybrána, aby byla matkou spasitele světa? A tak ve mně navodila ta píseň takovou myšlenku, že vlastně všechno to, co se dělo, spojené s Pánem Ježíšem, bylo tak nějak zvláštní. Bylo to nějaké podivné, nějaké netypické, ne podle mojeho normálního vnímání, jak by to asi mohlo vypadat. A tak jsem se začal zamýšlet nad tím, že život Pána Ježíše byl plný paradoxů. Budu číst text z Bible. Tu přišel za ním jeden učitel zákona a řekl mu: učiteli, budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Ježíš mu odpověděl: líšky mají doupata a nebeští ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Představme si situaci, za Pánem Ježíšem přichází člověk, to mladý muž, plný síly, a říká mu: učiteli, půjdu kdekoliv, ty jen půjdeš, udělám cokoliv budeš chtít, udělám všechno, o co mi řekneš. Tak jak bychom si asi představili, že by Pán Ježíš mohl odpovědět? Můžete si to představit? A teďka přichází Ježíšova odpověď a ten mu říká: líšky mají doupata a nebeští ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. To je zvláštní odpověď, že? Na to, když mi někdo řekne: půjdu za tebou, kamkoliv půjdeš, budu dělat to, co ty chceš, budu tvým žákem, ty budeš můj učitel. A tak Pánu Ježíši při čtení Bible si můžeme uvědomit, že velmi často nerozumíme, proč mluví tak, jak mluví, proč dělá takové věci, jaké dělá. Nebylo to úžasné vyznání víry: půjdu kdekoliv, kamkoliv ty půjdeš. Pán Ježíš ho nepřijímá, ani ho neodmítá, alespoň by ho mohl odmítnout, když už se chová tak zvláštně. Proč toho člověka, který za ním přišel, nepřijímá? Víme, jak se jmenoval ten muž, který za ním přišel? Tak můžeme říct nahlas, pokud víme. Ne, nebyl to bohatý mládenec. Byl to jenom mládenec. Zbohatl později až. Trošku. Ten člověk, který za ním přišel a řekl mu, že ho bude následovat kamkoliv půjde, a Pán Ježíš ho ani nepřijímá, ani ho neodmítá, ale tak nějak jako nesrozumitelně pro nás mu odpovídá, tak ten muž se jmenuje Jidáš Iškariotský. A situace, o které čteme, je, že se snaží vetřít mezi jeho učedníky. Takže Jidáš přichází a říká panu Ježíši: učiteli, budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Pán Ježíš ho ani neodmítá, ani ho nepřijímá, ale říká mu: líšky mají doupata, nebeští ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Kdybychom stáli někde okolo my, nevím, jestli bychom rozuměli té odpovědi Pána Ježíše, tak řekni, jestli jo nebo ne, tak prostě jdem dál, nebudem zdržovat, ne, nebo něco. Ne, prostě odpověď o líškách, jo, někde v lese, kde žiju. To je další paradoxem
jeho služby a jeho života. Můžeme se podívat na tým, do kterého se Jidáš chtěl ulistně dostat. Chtěl se vetřít, přijít zadním vchodem a dostat se mezi nejužší tým Pána Ježíše. Protože počítal, že by mu mohlo z toho něco kápnout. Když se podíváme na tým Pána Ježíše, který se v Biblii nazývá učedníci nebo apoštolové, následovníci, když jsem se nad tím zamyslel z hlediska běžného člověka, který nevnímá kontext Bible, neví, jak věci pokračují, jak věci končí, ale když si tomu ty základní informace, kdybych si je vyskladal na stůl a zhodnotil, zanalyzoval to, jaký má Pán Ježíš tým, tak bych to nazval skupina absolutních amatérů. To je 12 lidí, ale tak absolutní amatéři, že skoro jako větší už nemůžou ani být. Jo? Jako kdybych chtěl zvolit soutěž na největší amatérský tým, tak bych pravděpodobně hledal inspiraci na více místech, ale byl by to jeden z těch týmů, kde bych bral inspiraci. Jeden po druhém, větší amatér než ten druhý. Můžeme si představit, že jsi ty, ten nebo ta, který zakládáš nebo která zakládáš firmu. Bude to firma vlivná, bude to velká společnost, bude to nadnárodní společnost a protože ti záleží na tom tvém know-how, které vytváříš a chceš mít kvalitní firmu, všichni logicky uvážíme, že kvalitní firma potřebuje kvalitní vedení, tak chceš kvalitní tým a vybíráš si spolupracovníky. Víš, že na tom, jaký tým si vybereš, tak taková bude kvalita té firmy, tak se může rozmoct, taková bude mít firma profit, to nás všichni zajímá, samozřejmě. Takový bude mít ta firma image a na tom týmu, který vybereš, tak bude záležet existence i celá budoucnost té firmy. I kdyby to třeba už později dědil tvůj syn nebo tvoje dcera, tak víš, že to je naprosto podstatné. Koho si vybereš do toho týmu? Můžete si to představit. Vybíráš si tým do své budoucí firmy. Můžete dát nějaký návrh, jakou vlastnost, jakého člověka, jaký typ člověka byste zvolili, ano? Vzhledem k tomu, že vlastně Pán Ježíš je Bohem, tak si vybíral lidi, kteří se poddají Duchu Svatému. A to je nejlepší tým na světě v podstatě, já nemusím jít ani vysoko školu. Děkuju. Ty jsi šla o krok dopředu. Zkušené, vzdělané. Musí být zkušení, protože musí vědět, co dělají, nemůžou úkol, který dostanou, pokazit. Trpělivé, čestné, vytrvalé, zodpovědné, zkušené, vzdělané. Pracovat na sobě. Takže musí mít touhu růst, vzdělávat se, ale nejenom kariérně, ale i třeba chodit na nějaké kurzy nebo přeškolování, získávat kredity někde. Měl by to být někdo, komu věříme? Ano? Ještě by tam mohla být vlastnost, protože ten šéf nebo ředitel vlastně má určitou představu, že? Nebo model. Musí poslouchat jeho instrukce. Takže tady máme takovou tu typickou situaci, že zaměstnanec přichází ke svému zaměstnavateli se svým názorem a odchází s jeho názorem, že? Takže někdo je ochotný poslouchat tu vizi a prostě se do ní vtěsnat. Dobře. Někdy vizi různých oblastí, aby každý, aby to nebyli stejní lidé, aby každý splňoval něco jiného. Děkuji. Možná, že jste to ještě nikdy neslyšeli, já jsem to před nedávnem nikdy neslyšel, jak v Japonsku vybírají do speciálních softwarových IT firm spolupracovníky nebo pracovníky, jak skládají týmy, protože není jeden velký tým ve velké firmě, kde jsou stovky zaměstnanců, ale stejně jako sbor se skládá z rodin, tak ty velké firmy se skládají z menších týmů. Je tam nějaký šéf a jsou tam nějací spolupracovníci. Tak ty týmy mají nemnoho členů, mají třeba 4-5 tak nějak členů a víte, na podkladě čeho zakládají ti Japonci
což jsou špičkoví pracovníci, kteří jsou houževnatí a pracovití a spí v metru po cestě domů, protože pracovali třeba 13 hodin dneska, nebo 16 hodin, nebo ještě víc. Tak jak skládají týmy? Zkuste dát nějaký tip a řiďte se tím, co říkal Peťa, že je to skládání týmu na podkladě toho, aby tam byl člověk, jakoby, aby ten tým byl různorodý. Výborně, výborně, tak ty jsi nám to úplně krásně prozradil. Takže řekněme si, velmi to zjednoduším, že mám tady počet nějakých zájemců, třeba 100 nabírám a každému dám psychologický test, ať si vyplní. Každý vyplní psychologický test a potom mu tam vyjde, že má nějaké vlastnosti, nějaký temperament, že je třeba víc emočně inteligentní, ten druhý je víc technicky. No, máme více takových způsobů, můžeme třeba ty 4 typy říct, flegmaty, melancholik, cholerik a sangvinik, tak třeba na podkladě toho. Nebo jsou potom propracovanější, 16 typů osobnosti. No a oni takto si vlastně rozdělí ty svoje zaměstnance do takových skupin a potom dosadí do toho týmu, aby tam byl člověk, třeba ty 4 lidi a každý z nich na něco dobrý. No tak když to velmi zjednoduším, tak jeden flegmatik, druhý cholerik, třetí sangvinik a čtvrtý melancholik. Kdyby tam byli 4 cholerici, tak co se stane? Ano, takže se asi dobijou, ale zase na druhou stranu můžou mít nejvyšší výsledky, protože cholerici mají tah na bránu, že? Melancholici, kdyby tam byli 4, tak by se co mohlo stát? Asi nic. Tak tam budou plakat, protože budou řešit své rodinné věci a v podstatě bude jako morálka třeba nižší. Flegmatici zase co? Tak ta firma by skončila po druhém dnu fungování. Takže Japonci to dělají velice chytře, vyberou si z každého toho nějakého typu té osobnosti a funguje jim to dobře do toho týmu a funguje jim ten tým, že je takový jakoby celistvý. Já kdybych zakládal takový tým, tak pravděpodobně zvolím někoho, komu věřím. A to je vždycky rodina, že? Těm lidem věříme. Nebo někoho blízkého. Velké firmy to dělají tak, že zakládají nebo podporují ve svém okolí učiliště a školy, kde se profilují studenti do té budoucí firmy. Tak za komunismu to tak vznikalo, bylo to logické a chytře vymyšlené. V Kopřivnici nám vzniklo učiliště, škola střední a i vyšší odborná škola. No a ti studenti už si mohli v průběhu studia dělat praxi v Tatrovce a potom tam přirozeně přešli. Už znali místní prostředí. Takže vychovávat si svoje nástupce, vychovávat si lidi do týmu, to je velmi moudrý způsob. Pane Ježíš si vybírá mladé muže. Co o nich víme, co se o nich dočítáme, jsou tam mimo jiné synové Hromu, takže echt cholerici. Další byl nejednou použitý satanem, když skrze něho přímo ke Kristu mluvil satan. A Pán Ježíš ho jednou dokonce napomíná, máme to zaznamenáno v písmu, kdy mu říká, jdi za mnou satane. Následně ho 3x zapírá. Další se chovají jako děti a v kuse se hádají, kdo bude mít přednější místo v Božím království, kdo bude mít větší vliv a větší pravomoc. Někdy nám to může připomínat zborové volby, když se rozhoduje, kdo bude starší zboru nebo nějaká jiná služebnost, která jde vidět a je v popředí. Další kradl z pokladny, proto jsem říkal, že později zbohatnul, že tehdy ještě bohatý nebyl, když se chtěl vetřít mezi učedníky. A způsoboval pře a hádky mezi učedníky, měl vysokou emoční inteligenci, protože dokázal s učedníky manipulovat tak obratně, že oni si toho nevšimli, že nimi manipuluje. Oni byli naivní a oni mu totiž věřili. Proto v tom nedokázali rozpoznat v jeho chování nějaké ulistné manévry. Například způsoboval mezi nimi nejednotu a to tak, že on právě rozpoutával ty hadky o moc a o nejvyšší postavení. No a nakonec dovedl to své chování tak daleko, že dokázal manipulovat, nebo že se pokusil manipulovat nejenom s chováním učedníků, ale i s chováním Pána Ježíše. A rozhodl se, že on ho přiměje k tomu, aby se nějak choval a nějak jednal. No dopadlo to fiaskem, ten jeho pokus o manipulaci, protože
z toho nebylo provolání krále, ale bylo z toho zrada, udání a zaprodání Krista. A tak se zamýšlím nad textem té písničky. This is such a strange way to save the world. To je tak podivný způsob zachránit život. Zdá se, jakoby Pán Ježíš volil netradiční cestu za netradiční cestou. Už od samotného narození všechno, co dělá, je tak nějak jiné. Je to tak nějak zvláštní. A například i to, co Pán Ježíš říká těm lidem, kteří ho následují, kteří v něm začínají vnímat autoritu, je někdy nepochopitelné pro čtenáře. Budu číst z Matouše 8. kapitoly, 18. až 22. verš. Matouš 8, 18 až 22. Tento text je takový zvláštní. Další reakce Pána Ježíše, kterou bychom pravděpodobně neočekávali. Matouš 8, 18 až 22. Když Ježíš kolem sebe uviděl zástup, rozkázal přepravit se na druhou stranu. Tu přišel jeden učitel zákona a řekl mu: učiteli, budu tě následovat kamkoliv půjdeš. Ježíš mu řekl: lišky mají doupata a nebeští ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Když se budeme více zamýšlet nad tím textem, tak můžeme přijít na to, proč mu tak zvláštně odpověděl. Ale my se nad tím nebudeme zamýšlet. Jdeme dál do 21. verše. Jiný z jeho učedníků mu řekl: pane, dovol mi nejprve odejít a pohřbit svého otce. Jak odpovídá? Ježíš mu však řekl: následuj mě a nech mrtvé, ať pohřbí své mrtvé. Není to zase zvláštní projev? Jakoby nám ten text nezapadal do toho obecného chování, do toho obecného milého Pána Ježíše, který všem pomáhá, všechny uzdravuje, všechny chrání, zastává se vykořisťovaných, ti, kteří se nemohou bránit, tak v něm nacházejí útěchu a obranu. Ale přichází tady k němu někdo: pane, dovol mi nejprve odejít a pohřbit svého otce. Ježíš mu však řekl: následuj mě a nech mrtvé, ať pohřbí své mrtvé. Tady na mě působí Pán Ježíš, jako by byl velice tvrdý člověk. Proč se někdy Pán Ježíš chová tak zvláštně? Pán Bůh, proč se někdy chová tak zvláštně? Já jsem si vypsal 4 body. Má jiný pohled, jinou perspektivu na věc. My lidé jsme v roli uživatele. Pán Bůh je v roli správce. Jako lidé, jako uživatele můžeme u sebe rozpoznávat vlastnosti, jako je sobectví, pycha, soběstřednost, zaměřenost na sebe. To se promítá v našem uvažování, jednání. A Pán Bůh má jinou roli v tom světě, kde žijeme. Pán Bůh je správce, organizátor, vedoucí. Vypsal jsem si příklad. To můžeme vidět třeba ve firmě nebo někde v práci, kde pracujeme, že jako zaměstnanec mám jiné chování než ten zaměstnavatel. Jo, já hledím na svoje dobro, hledím na svůj plat v prvé řadě, hledím na čas, který musím v té práci strávit, hledím na pomůcky a věci, které používám k výkonu té práce, aby se mi dobře pracovalo. Takže v podstatě všechno, co dělám, je zaměřeno na mě, na můj plat a na čas, který tam strávím. Taky mě zajímají spolupracovníci, kteří jsou kolem, abych se tam dobře cítil. No a ten vedoucí zaměstnavatel, naopak ten se dívá na budoucnost, ne na přítomnost, více na tu budoucnost, na jak se bude ta firma rozvíjet. Zajímá ho nějaká taková jakoby nadhled, taková ta atmosféra na tom pracovišti, aby se ti pracovníci tam moc nežrali, aby
měli dobré vztahy, protože to všechno podporuje jejich kvalitu práce, snižuje to chybovost práce. Takže on má nějaký nadhled. A můžeme si všimnout, že třeba máme nějakého kolegu, který je typicky zaměstnanec, pracuje tvrdě, dře, občas si pobrblá, občas něco, ale celkem v pořádku všechno. Je zaměřený na sebe, takže typika jakoby ten plat, to pracovní místo, to okolí, možná volno. A potom můžeme pozorovat, že když ten spoluzaměstnanec, ten kolega, kolegyně, nějak třeba dostane vyšší pracovní pozici nebo poroste někde kariérně a začíná už se starat nejenom o ten svůj malý prostor, kde pracuje, ale začíná řešit třeba větší část té firmy nebo dostane nějaký tým, anebo třeba začíná řešit celou správu té firmy, tak můžeme pozorovat u něho, jak se mění jeho jakoby způsob chování a projevu. Všimněte si toho někdy. Pokud máte kolem sebe někoho, kdo s vámi pracuje, nebo znáte toho člověka, jak se choval předtím a potom povyroste kariérně, tak nejenom, že může spichnout a bude mít větší plat, ale začíná se měnit jeho chování. Totéž můžeme pozorovat i v církvi. Můžeme si dát na jednu stranu takový příklad, do ničeho nezapojený člen, takže takový jakoby pasivní člověk, který přichází jenom konzumuje, a na druhé straně aktivní člen s nějakou služebností. No, takže třeba někdo, kdo se stará o natáčení, nebo někdo, kdo se stará o ozvučení ve sboře, nebo někdo, kdo topí, nebo někdo, kdo učí sobotní školu, nebo někdo, kdo se stará o děti, kdo navaří oběd, čaj, vymění toaletní papír na záchodě, vymete pavučiny, v zimě odhazuje sníh. Prostě někdo aktivní, kdo něco dělá, komu je svěřena nějaká služebnost. Můžeme si všímat také rozdíl v tom chování. Ten, kdo přichází a je více pasivní, a ten, kdo je aktivní a opravdu mu jde o to dílo. Opravdu jakoby v podstatě on spolu vytváří tu atmosféru, která tady je, nebo to společenství, nebo nějak buduje třeba tu budovu, nebo něco takového. Také v tom můžeme vidět rozdílné přístupy. Ta perspektiva Boží je jiná v tom, že jeho náhled na věci jsou zkrátka úplně jiné. Takže to je první bod. Jiný pohled, jiná perspektiva. Ten Pán Bůh jako správce, my jsme jako uživatelé. Pán Bůh je jako by ten zaměstnavatel, jako ten vedoucí v té práci, který má úplně jiný pohled jako ten zaměstnanec, anebo jako ten aktivní člen, jako kazatel, jako někdo, kdo slouží v tom zboře v kontrastu s pasivním členem, nezapojeným členem. Druhý bod. Proč se Pán Bůh někdy může chovat tak zvláště? Zná minulost, přítomnost i budoucnost. Jo? My lidé známe co? Přítomnost. A někdy částečně minulost. Někdo z nás se učil ve škole na základce, že Marx s Leninem a se Stalinem to byli největší borci. Druhý se učil na základce, že Adolf Hitler to je náš národní vůdce a ten nás povede do lepší budoucnosti. Druhý se učil na základce, že to byli největší zločinci v historii. A třetí se neučil vůbec nic, protože vycházel z 8. třídy a to se učil až v 9. Takže mu třeba chybí čtvrtina dějepisu, nebo třetina. Jo? Takže s tou historií to není vždycky úplně jednoznačné. Takže my lidé známe víceméně trochu přítomnost, to, co prožíváme, o tom přehled máme. Minulost tak částečně a budoucnost téměř vůbec. Maximálně něco, co si můžeme přečíst. Odhady nebo nějaké proroctví. Pán Bůh ale zná minulost, přítomnost i budoucnost. A to dalekou minulost i dalekou budoucnost, jako by se to odehrávalo teď. On to má všechno před sebou. To, co se stalo těsně před pádem Adama a Evy, jak se na sebe usmívali v Edenu, a to, co se bude dít, když se bude dít něco při soudu v tisíciletí v budoucnosti, celkem daleké, když to trvá tisíc let. Takže on to má všechno najednou u sebe. Známe nějaký příběh, kde by se tady tato vlastnost projevila u Pána Ježíše? Že Pán Ježíš znal minulost, přítomnost i budoucnost, nebo stačí jenom budoucnost, a proto jednal nějak jinak, jak se nám zdá, že to by bylo jako divné. Ne? Prosím? Lotr na kříži. A co tam shledáváš za tu pointu toho, že zná budoucnost, minulost? Řekl mu právě toho
Děkuji, takže byl to zločinec, který si absolutně nezasloužil jakýkoliv soucit, protože visel na tom kříži pravoplatně a Pane Ježíš mu říká, že s ním bude v ráji. Takže děkuji, to je taková, pro člověka, který by to slyšel poprvé, určitě nespravedlnost. Nějaký další nepříběh, ano? Samson, když si chtěl vybrat za manželku tu pěštěnku, rodiče s tím nesouhlasili, ale pak mu říkal, nechte ho. Mm-hmm, takže Pán Bůh schvaluje, aby si Samson vzal filištinku. Dobře, děkuji. Velice zajímavý příklad. Ještě nás něco napadá? Kyrus. Co s ním? Pán Bůh viděl jeho minulost, budoucnost. A v čem se to projevilo? Tam, že ten, který byl předpokladem, že bude následníkem trůnu, tak nebyl. Ten příběh si ani nevybavuju, ale věřím ti, takže příběh Kyra. Ještě někdo má nějaký nápad? Jsem si taky jeden vypsal. Josef. A co s ním? Pán Bůh dovolil, aby ho ti jeho bratři vlastně prodali. Mm-hmm. To bylo špatné něco. Mm-hmm. Příběh Josefa bychom si řekli, než být jako žít v cizí zemi, kde nikdo nehledí na to, co jim, nikdo nehledí na to, kdy chci trávit den odpočinku a tak dále, chci být věrný Pánu svému, tak možná by bylo lepší, kdyby ho nechali v té studni a tam by ho někde zabili, nebo by zemřel hlady, než by zbytek života sloužil v cizí zemi. A Pán Bůh usuzuje, že bude lepší, když bude prodaný a používá si nejstaršího bratra, aby to navrhnul. No já jsem si vybral příběh z Nového zákona, a to smrt Lazara. Jak Pán Ježíš reaguje, když se dovídá, že umírá jeho blízký kamarád? Nebo byl to dokonce z rodiny? Lazar? Nebyl, ale byl to jeho blízký kamarád. Jak se, jak reaguje? A co dělá konkrétně tedy? Spí. Možná spí? Nebo nevím, jestli tak to myslíš? Ne, jo to, ale já myslím, jak Pán Ježíš reaguje, jakoby, co dělá, když to... Ta maminka řekla, že teda co? Nechal se zdržet přátelí. A jak dlouho? Dva dny dokonce. Nebo čtyři dny? Tři dny. Čtyři dny po smrti přišel. On nereaguje. On čeká. Přitom může zachránit svému jednomu z nejlepších přátel, které tady měl na zemi, může zachránit život. A on nespěchá. On čeká, on otálí. A potom tam Pán Ježíš přichází a samozřejmě, že mu to je vytknuto, když to je do nebe volající prostě situace. A on to komentuje slovy, stalo se tak, aby mohl být nebeský otec oslavený. Takže tady vidíme, že on zná budoucnost a proto dělá zase něco, co je nám úplně proti srsti, nelogické. Pokud čteme ten příběh poprvé, pokud čteme po x tisícáté, tak už známe všechny děje do budoucnosti, tak se nás to netýká moc. Takže to je druhý rys. Boží zná minulost, přítomnost, budoucnost. Třetí. Vidí do srdce a čte myšlenky. Chtěl bych to ilustrovat na tomto příkladu. Když by nás málo, jak je nás tady, jsme se postavili do jedné řady a Pán Ježíš stál bokem a domluvili bychom se, že bychom se ho každý zeptali jednu otázku, předem domluvenou, nějakou takovou úplně nejednoduchou, třeba proč prší, ale nějakou jinou otázku, trošku jakoby hlubší, ale byla by stejná. Pravděpodobně by dle toho principu, který se na tom snažím najít, Pán Ježíš odpověděl každému z nás jinak. Vidí do srdce, čte myšlenky. Nezapomeňme, že Ježíšovo slovo a Boží slovo má stvořitelskou moc. On tím svým slovem tvoří. Co on říká, to vzniká. V tu chvíli, jak on to vyslovuje, to vzniká. Prostě jeho slovo má nadpřirozenou moc vznikání. Takže kdybych řekl, za mnou stojí modrofialová žirafa s třema hlavama, tak se nic neděje. Když by tady stal Pán Ježíš a řekl, za mnou stojí modrofialová žirafa s třema hlavama, tak v tu chvíli, kdyby to řekl a chtěl by a dal by do těch svých slov stvořitelskou moc, tak v tu chvíli by se to stalo.
Takže on svými slovy tvoří. On svými slovy formuje i nás lidi. Takže proto se to snažím ilustrovat na té myšlence, že kdyby se každý z nás zeptal jeho stejnou otázku, tak on by nám každému odpověděl jinak. Protože on vidí do našich srdcí, vidí, co prožíváme, ví, ve které části té naší cesty životní, a nejenom životní, ale i cesty víry jsme, na kterém místě se nacházíme, a on nás by tou svojí odpovědí formoval. Někomu by odpověděl tak a někomu úplně jinak. On nás svým slovem dotváří, mění. Může se nám stát proto, že když čteme Božím slově nějakou odpověď někomu, takže se nás to vůbec netýká a nechápeme, co tím jako míní. Zdá se, jako by úplně zmínil téma, mluvil o něčem jiném. A to může být právě ta situace, třeba když tam mluví o líšce a odpovídá Jidášovi, něco o líšce tam mluví, nebo co o doupatech nějakých norách v zemi, takže on odpovídá tomu člověku a kolem všichni nechá. Ale ten člověk, kterému on odpovídá, přesně chápe, proč tak mluví a co říká. Nikdo jiný nechápe, ale ten člověk, který se táže, tak rozumí velmi dobře. Čtvrtý princip. Pán Bůh k nám má přístup individuální. Někdy mlčí příliš často, i když se nám zdá, že by měl mluvit. Další zvláštní projev. Někdy nechává lidi na pochybách. Někdo se ho něco zeptá, on může odpovědět poměrně jasně, ale on toho člověka nechá, ať je na pochybách tak, jak k němu přišel. Prostě nedá odpověď, ať si to hřeší. On ho nechá, ať ho to hryže dál. Nebo nechává lidi s otevřenými otázkami. Tak například, kdy se stalo to, že mlčel, i když já bych teda vnímal, že by měl mluvit, tak to se stalo před Pilátem. Pilát se ho na něco ptá, on si může zachránit život, nebo minimálně může zastat pravdu, a on mlčí poměrně dlouho. A víckrát tam v těch událostech před jeho smrtí, víckrát tam mlčí. A já bych určitě mluvil. Nebo kdy nechává lidi na pochybách? Vzpomenu jedno jméno. Jan Křtitel. Když Jan Křtitel má službu předpřipravit situaci v Jeruzalémě a v Izraeli, v židovstvu obecně, na příchod Mesiáše, a ten Mesiáš přichází, tak co? Má Jan Křtitel jistotu, že to je on, nebo má nejistotu? Má velkou nejistotu. Posila za ním své učedníky a ti se ho ptají, jsi ten, který má přijít, nebo ne? Tak tam jedna celkem ještě podle mě jakoby rozumě, jo, kde bych to měl posoudit. Což do té role se samozřejmě absolutně nestavím, ale zahraju si na to chvilku. Ale později je zavřený v žaláři, protože se jedné ženě nelíbilo, co říká, a ta žena měla muže, který byl vlivný, nebo muže žila s ním, a měla krásnou dceru, tak tu krásu své dcery zneužila k tomu, aby se odehrálo to, co se odehrálo později, ale ještě jsme v situaci, že je Jan Křtitel ve vězení. A můžeme uvažovat nad tím, jak Jan Křtitel přemýšlí. Tak je to ten Mesiáš, který měl přijít, nebo ne? Vždyť já se můžu přece připravit cestu. Kdyby byl Mesiáš, nepomohl by mi nahoru z toho žaláře? Nevysvobodil mě? Vždyť já jsem mu připravoval cestu. Kdyby to byl ten Mesiáš, neřekl by jim něco, ať mě vysvobodí? Proč já tady mám být? A byl tam dlouho. A skončil ten příběh s Janem Křtitelem vesele a jakoby spravedlivě? Ne. Jan Křtitel je popravený zaživa hnusným způsobem, že mu useknou hlavu, protože se nějaká žena rozhodla, že se jí nelíbí to, co on říká a že jí něco vytýká. Takže někdy se chová zkrátka odlišně, než bychom si představovali. Nechává lidi s otevřenýma otázkama. Nechává lidi na pochybách. Někdy mluví, někdy mlčí. Pán Bůh totiž vyhodnocuje, Ježíš v té době vyhodnocoval, v situaci, když se něco dělo, to, co my nevidíme, to, co my nevíme. On, když se ho už někdo táže,
tak on se dívá do jeho srdce. Jo? Řekněme, že Peťa se mě bude něco ptát, já už hledím do tvého srdce a už se tam jakoby v těch tvých myšlenkách jako hrabu. Jo? Už tam procházím ty myšlenky, ty šuplíky různé a vyhodnocuju. Vyhodnocuju, co ten člověk prožívá. V kterém bodě života je. Na kterém místě vyvuje víry je. Kdy skončí jeho život. Kdy se stane něco v jeho rodině. Kdy se stane něco v jejím zaměstnání. Je upřímný. Ptá se mě, protože mě chce nachytat. Ptá se proto, že jde o jeho spasení a opravdu potřebuje znát odpověď. To všechno Pán Ježíš vyhodnocuje, když se ho někdo něco ptá. On jde ještě dál. On vnímá tazatele. Takže řekněme, že vnímá třeba mě, že se ptám o něco. A teďka uvažuje, když už přijde na tu odpověď, kterou by mi měl dát, když proskenuje celý můj život, všechny moje myšlenky, všechny okolnosti mého života, všechny mé rodinné příslušníky, moje pracovní pozadí, něco, co prožívám, stresy, jo, moje povoletím letadlem někde budu mít nehodu za rok, to všechno vyhodnotí a teďka už jakoby přijde třeba na tu odpověď, která by se hodila pro mě individuálně, protože je to Bůh, který se mnou jedná individuálně. A on se teďka jakoby podívá kolem a vidí ty posluchače, kteří jsou tam další a řekne si. Když řeknu mu tady tu odpověď, tak na tady ty tři to bude mít pozitivní jako dopad a na tady ty dva nemusí mít. To je druhá věc, kterou vyhodnocuje další posluchače, protože on vlastně svými odpověďmi vychovává celý národ. Vychovával spoustu lidí, tam byly davy, byly stovky a tisíce lidí, když se ho další lidé ptali. To je druhá věc, kterou vyhodnocuje. Třetí věc, kterou vyhodnocuje. Pane Ježíš, má tady nějaký plán, nějaký itinerář, jestli se to tak říká to slovo, má nějaký program a on nemůže jakoby dělat svévolně úplně všechno, jak se mu zachce. Protože co kdyby ho ukřižovali v druhém roce jeho služby, ne až po 3,5 letech a ještě 5 proroctví, které se na něho vztahovaly, by nebyly vyplněné. Jo? Co kdyby se nevyplnilo, že mu propíchnou bok? Jediné proroctví. A na jediném proroctví, které by Pán Ježíš nevyplnil a které by ten jeho život, ten dlouhý a přesto krátký život, nevyplnil, tak by se hned někdo našel, kdo by řekl, ale to není Mesiáš. Protože tady čtu v proroctví, že mu musí být propíchnutý bok. Takže Pán Ježíš ve svém životě, v odpovědích, v chování, v jednání, v přístupu k lidem, vyhodnocuje spoustu věcí, spoustu proměnných. Mě jako tazatele, všechny ostatní jako posluchače a ještě svoje poslání a nějaký vývoj tého služby. Víte, jaký paradox jeho života mě zarážel celkem nedávno a celkem intenzivně? Kde můžeme ve Starém zákoně najít proroctví vztahující se na budoucího přicházejícího Ježíše Krista na zem? Co vás napadne, mluvte prosím na mě nahlas. Micheáš, děkuji. Dále nějaké místo, kde by byly proroctví na přicházejícího Pána Ježíše. Izajáš, děkuji. Tam je velice mnoho proroctví na něho. Žalmy. Skoro všude. No, tak to je správná odpověď, protože centrem celého Starého zákona je stejně Pán Ježíš, že? Takže nějaké proroctví, které se odhaduje, že jich je několik set podstatných, takových jakoby hodně významných, bereme třeba 60, tak je napříč celým Starým zákonem. No a já bych chtěl náš zrak obrátit k Izajáši 53. kapitole, kde přečtu část proroctví, které se na něho vztahuje. Izajáš 53, první až třetí verš. Izajáš 53. kapitola, první až třetí verš. To je celá kapitola, která je v podstatě jakoby spoustu proroctví spojených dohromady.
Je to kapitola, která je velice významná pro nás jako křesťany. I pro Židy, ale tam to je trošku složitější. Takže Izajáš 53:1-3. Kdo by jen uvěřil zprávě, kterou jsme slyšeli? A při kom se zjevila Hospodinova paže? Vyrostl před ním jako vyhonek a jako kořen si prahle země. Neměl vzezření ani důstojnost, abychom na něho hleděli s úctou, ani vzhled, abychom po něm toužili. Opovržený a lidmi zavržený. Muž bolesti, který znal nemoci, jako někdo, před kterým člověk zakryje tvář. Všem je opovržený, takže jsme si ho nevážili. No a mě velice zaujal ten druhý verš. Vyrostl před ním jako vyhonek a jako kořen z vyprahlé země. Neměl vzezření ani důstojnost, abychom na něho hleděli s úctou a teďka ani vzhled, abychom po něm toužili. Pán Ježíš nebyl fyzicky krásná osoba. Můžete si ho představit jako někoho, kdo se vám neže nelíbí, ale po kom nehledíte jakoby, že ta tvář, prostě ta brada, jo, ty oči tam, ta nádhera, to je prostě model. To je krása pohledě na toho člověka. Pán Ježíš takový nebyl. On jediný, který to mohl ovlivnit, jak bude předem vypadat, tak to ovlivní, ale tak, aby nebyl krásný. Proč nebyl stvořený, vytvořený, narozený jako krásný? Proč tak nebyl vytvořený? Proč ho tak jeho otec nestvořil? Vynikla Boha. Děkuji. Výborná odpověď. Aby se necítili vedle něho ti, kteří jsou méně krásní, aby se necítili špatně. Děkuji, ano. Krásný je každý člověk, že? Kdo může říct o někom, že není krásný? No to každý je krásný, ne? Samozřejmě, že je každý krásný. Ale přece jenom vnímáme, že ve tváři může být někdo nám sympatičtější, někdo méně. A ten, kdo se nám zdá jako nekrásný, může být zase pro někoho jiného sympatický. Takže v podstatě říct o někom, že není krásný, to nejde. No ale Izajáš si to dovolí o Pánu Ježíši a napíše o něm, že jeho vzhled nebyl takový, abychom po něm toužili. Takže já jsem to přeložil slova, že nebyl krásný. Vždyť o to každý usilujeme, abychom byli krásní. Dokonce mnozí z nás na tom zakládáme i sebehodnotu, abychom byli krásní. Zatím jde celá dnešní doba. Proč jsou plné obchody? Proč jsou narvané ty obchody? Každý svátek, pátek, Black Friday. No, protože se tam můžeme stát krásnými. Alespoň takovou iluzi vnímáme. Proč jsou na mnohé e-shopy? AliExpress. Objednej si dokonce zdarma poštovné. Ono není zdarma, ono je započítané v televné ceně, teda pravděpodobně, ale objednej si, co chceš. Budeš krásný, budeš krásná. Proč máme tak obrovské zrcadla na toaletách? Vzpomeňte si, když jste naposled byli někde v Nové Karolině, v Avionu, ve Futuru, v Šantovce nebo v Paladiu, vejdete na záchod, vítry na po levé straně, vítry na po pravé straně, světla na vás, a si můžete prohlédnout, jak jste krásní, když jste si už tam utratili 10 tisíc. Přece to za něco stálo. A dřív, než vyjdete z té toalety, tak se pečlivě podíváte na sebe, jestli nepřibyl náhodou jeden šedivý vlas. Jestli náhodou někde pupínek za uchem nevyskočil. Jestli nejste náhodou méně krásní. A tak si velmi zakládáme na kosmetice. Někteří jsme ochotní sedět před zrcadlem hodinu a půl po tom, co se ráno probudíme. A rozhodujeme si, co tam zvolíme, abychom byli výjimeční. Máme představu, když budu pěkný, budou mě mít lidi rádi.
Na tom jsou také založené dnes i jeden z principů sociálních sítí. Dávám tam fotky, dávám tam příspěvky proto, aby mě lidé hodnotili. Všimněme si, že sociální sítě nejsou jako YouTube. Když se mi na YouTube nějaké video líbí, dám tam like nahoru, palec. Když se mi nějaké video na YouTube nelíbí, tak tam dám co? Palec dolů. Na sociálních sítích palec dolů není. Dlouho tam nebyl. Později přibyly nějaké takové jako tváře, je tam, to mě mrzí, to mě štve, tak můžem vyjádřit svoji nevoli nějak. No ale v podstatě to slouží k tomu, že se tam jakoby promítnu na tu svoji sociální síť a teďka čekám, kdo mě lajkne a toužím, aby mi někdo řekl, jsi krásný, jsi krásná, já ti dávám hodnotu tady. A ta měna té hodnoty, kterou ti přisuzují, je jeden ne kč, ale like. Všimněme si, že častokrát dáváme na sociální sítě svoje fotky. Ne fotky někoho jiného, nebo třeba přírody, nebo nějakých věcí, protože potřebuju já tam být. A čím větší a čím krásnější, tím lépe. A to je v pořádku. Líbit se je dobrá vlastnost, to není negativum. Líbit se je krásná vlastnost. Je přece vidět krásného člověka nebo být s krásným člověkem, to je radost. Já nemluvím proti kráse, to by bylo nelogické, bych mluvil proti principům, kterými jsme stvoření. Ale Kristus jedná opačně. On jediný, který může ovlivnit svoji nádheru a svoji krásu, jak bude stvořen, jak bude vytvořený, tak se rozhodne, že bude méně pěkný, než je průměr. A tak se zamyslím nad textem té písně Such a strange way to save the world. Tak zvláštní způsob, jak zachránit svět. Zpátky k tomu týmu, který si Pán Ježíš zvolil, tího učedníci. Proč si vybral takový tým? Po 3,5 letech vytrvalého učení, dávání příkladů, vyučování, zjevování pravdy, neustálého modlitebního úsilí o ty učedníky, za ně, je nachází ve stavu, kdy nevěří. Víceméně většinu toho, co jim chtěl říct, nepochopí. A jsou zklamaní, mají strach, mají starost o svou budoucnost, třepou se někde ve strachu v horní místnosti, tam se zamykají, nepochopili svoji identitu a nevěděli, co si v budoucnosti počít. Nevždy to, co dělá Kristus, chápeme a to, co dělá Pán Bůh, tomu rozumíme. Možná, že dokonce méně často tomu rozumíme. Ale vždy to Pán Bůh dělá s nějakým moudrým záměrem. Byl nakonec tým jeho učedníků úspěšný? A prosím, odpovězte. Ano, velmi. Jenom jeden názor tady je? Ano, velmi. To je absolutně pravda. Jeho tým byl ten nejúspěšnější tým na celém světě. Ano, přesně tak. Jak říkáš, to jsem z rádi chtěl vzpomenout. Tomu týmu se podařilo oslovit celý svět evangeliem o Ježíši Kristu za jednu generaci. Za jednu generaci. Celý tehdejší, víceméně civilizovaný nebo známý svět. A tak to, co jsi řekla před nedávnem, že jsi vybral takové lidi, kteří budou ochotní se měnit pod vlivem Ducha Svatého, tak to je pravda. Neviděl výsledky hned? V žádném případě ne. On je neviděl po 3,5 letech. Slyšel jsem přirovnání, že učedníci studovali bakalářské studium. Akorát se jim to neprodloužilo v měsíc do 3 let. Asi prodlužovali jeden semestr, tak to studovali 3,5 roku. Pane Ježíš byl učitel, oni byli studenti, takže učedníci měli bakalářské studium, ale na konci toho moc nevěděli. U statnic propadli. Ale nakonec byl jeho výběr dobrý? Byl jeho výběr dobrý. Hrstečka lidí rozšířila poselství o záchranci Ježíši Kristu po celém tehdy známém světě. Duch svatý jim natolik pomáhal a projevoval se tak silně, že jsme to v životě ještě nezažili takovým způsobem. A tak se nám může zdát, že
Pane Ježíš jedná zvláštně, ale to, co začíná, to má úspěšný konec. Tak i u nás můžeme rozpoznávat nějaké vlastnosti a chyby, ale dovídáme se v Biblii, ve Filipským, že ten, který v nás začal to dobré dílo, dovede až do dne Ježíše Krista. To znamená, ten, který v nás začal to dílo spasení, dovede až k tomu konci, až k tomu závěrečnému vyvrcholení, vítěznému konci, ke spasení. K víře můžeme mít dvojí přístup. A ten pozitivní přístup k víře jsem nazval pracovně jako vyzralá víra. Když nechápeme to, co Pán Bůh dělá. Víra, která je nezralá, zasévá pochybnosti, když nerozumí, co Pán Bůh dělá vůči Bohu a zjevené jeho vůli. Ta zralá nehledá za každou cenu odpověď. Nesnaží se vysvětlovat Boží zjevení a Boží logiku vědeckým poznáním. Nestrácí motivaci, když nerozumí tomu, co Pán Bůh dělá. Nehněvá se na Pána Boha kvůli toho, že nechápe, co dělá. Buď v jeho životě, nebo v okolí, nebo kdekoliv jinde. Nesnižuje Boží autoritu, když nerozumí jeho činění. Ale co je důležité, důvěřuje mu. I přes neporozumění. Mně se v Biblii líbí dvě zmínky o tom, jak reagovali dva lidé na to, že Pán Bůh něco dělal a oni tomu nerozuměli. Zachariáš 37, teda Ezechiel 37:1-3. Ezechiel 37:1-3. Spočinula na mě Hospodinova ruka a Hospodin mě vyvedl v duchu. Ponechal mě uprostřed pláně, ta byla plná kostí. Pak mě nad nimi provedl kolem dokola. Hle, bylo jich na povrchu pláně velmi mnoho. A hle, byly velmi vyschlé. Tu mi řekl. Lidský synu, jestli pak tyto kosti ožijí? Mně se líbí ta odpověď. Odpověděl jsem. Panovníku Hospodine, ty to víš. A potom se mi líbí reakce v Janově evangeliu 21:15-17. Jan 21:15-17. Jan 21:15-17. Když posnídali, je to rozhovor s Petrem a Panem Ježíšem, už zvítězil, byl vzkříšený a přichází navštívit ty, kteří lovili. Když posnídali, Ježíš Šimonu Petrovi řekl, Šimone Janův, miluješ mne více než ti to? To je dobrá otázka, že? Zase taková otázka. To jsou furt otázky. Miluješ mě více než ti to? Jako, jak to mám vědět, jestli tě miluji více než ti to? Jak to mám vědět? Jako? Já jako čtenář jsem úplně zmatený, nechápu, prostě potřebuji nějaký slovník, vykladový slovník nebo něco, poradte mi někdo, nechápu to. Ale ten Petr je zajímavé, že se takto nechová jako já. Proč? No, protože on to chápe, on tomu rozumí. Kdyby tomu nikdo nechápal na celém světě a nikdo, kdo poslouchal v tu chvíli kolem. Petr to chápe. Takže pokračujeme. Šimone Janův, miluješ mne více než ti to? Odpověděl mu, ano, pane, ty víš, že tě mám rád. První otázka, druhá otázka. Řekl mu, pazme beránky, řekl mu opět po druhé, Šimone Janův, miluješ mne? Odpověděl mu, ano, pane. Ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pásme ovce. Řekl mu po třetí. Šimone Janův, máš mě rád? Petr se zarmoutil, že mu to po třetí řekl. Máš mě rád. A odpověděl mu, pane, ty víš všechno. Ty víš, že tě mám rád. Ježíš mu řekl, pásme ovce. A mně se moc líbí tady ty dvě odpovědi. Ezechiele, který říká, pane, ty to víš. Já. Co já?
Já moc toho nevím, ale ty to víš. A odpověď Petra, který po třetí, když si uvědomuje, že třikrát Krista zapřel, a teďka se ho Kristus třikrát ptá, tak říká, pane, ty víš všechno. Ty víš i to, že tě mám rád. A tak se mi líbí, že vliv pana Ježíše na jeho učedníky v průběhu jeho služby byl takový, že je vedl k důvěře k němu. Nevždy dokázali na každou otázku odpovědět. Možná, že někdy nedokázali odpovědět ani na mnoho otázek. Ale oni se učili a na konci služby se to někteří z nich dokonce i naučili, třeba jako Petr, když už to je po těch 3,5 letech, nebo Ezechiel, tak se učí a naučili důvěřovat Pánu Bohu. I kdybychom my v budoucnosti nerozuměli tomu, proč si vybral tak zvláštní způsob, jak spasit svět. I kdybychom nerozuměli tomu, jak můžu být spasený i přesto, jaký jsem. I kdybychom nerozuměli tomu, proč mi Pán Bůh dává tolik darů z nebe, lásku a všechny ostatní dary. Všechno dobré je z Boží ruky, všechno jsou jeho dary. I kdybychom nerozuměli dalším myšlenkám z Bible, důvěřujme mu a učme se v pokoře brát to, co víme, přijímat to, co víme. A učme se v pokoře přijímat to, co nevíme. A že vůbec něco nevíme. Pokud to nevíme, tak to pravděpodobně Pán Bůh nezjevil. A pokud to nezjevil, asi to dělal vědomně, nebo to udělal s nějakým záměrem. To, co víme, zkoumejme jako berienští. V životě víry a v životě duchovním. A to, co nevíme, to s pokorou přijmeme, že to zkrátka nevíme. Pán Bůh o tom ví, pokud chce, dá nám to v nebi vědět. Pokud nebude chtít, nedá nám to vědět. Učme se žít s pokojem a v důvěře k němu. Amen. Amen.